Tak, dneska si ukážem, jak udělat ze zavařence open, tady jaká je rukavice, takže momentíček, třeba tady. Takže máme 345 diferák, který jsem teďka koupil od jednoho týpka. Skočil mi proto dobrý kamarád, na kterého se můžu vždycky spolehnout. A je to zavařenec 345 na Stromflexech. Tady si vyhodíme naše čepolos. Takže to máme takto. Teď úplně nejlépe, snad to nespadne. To byla dobrá rána. Povolíme víko. Jsou to 16. Jo. Dobře. Budeme to dávat do krabičky, ať se neřeknu. Šup, šup, šup. Tady máme štítek 345. Ještě jeden šroubek. No, máme to povolený. Teďka se musí podařit to odrazit. No. Je lepší si to teda položit, jo? Ono, tady to máme na takovým běžícím pásu, ale někde máme paličku. Šup. Tak, máme nějaký silikóny zase, ale musím pochválit, byl tam vyměněný olej, takže někdo se činil. No, zavařený teda, no, klasika zavařenec. No, a abychom se dostali dál, tak musíme povolit tady ty krásné zarezlé šroubky, což znamená, že já si tam vrátím zpátky u našeče a hned řeknu důvod. No, tak tady jde vidět, že se někdo činil se šroubkama. Dá se to i jinak teda než tenhle prasácký, ale dobře, u našeče mám jich dost, takže pohoda. Vezmeme ocelák. Takhle to tady pěkně očistíme a dal jsem tam ty unašiče skrz to, aby mě nenapadl bordel zpátky do diferáku. Když už teda jakože asi je tam vyměněný olej. Tak jsem si ho odložil. Tak, očištěná jedna strana. No a abych teda, proč to dělám? Dělám to proto, protože mám jeden zavařenec 345 a chtěl bych, abych měl jeden open, když se jede někde dál, tak samozřejmě dá se jet i se zavařencem, ale ten open je přece jenom takový pohodlnější, takže proto ho rozdělávám a jdu z něho udělat opena. Tak, povolíme ty šrouby, to je myslím nějaká 13, takže znova naši ven, jednička, jo, říkám ještě jednou, budu to celý čistit, takže neřeším nějakou špínu a tak dál. Teď vezmeme rázovku, takhle asi ne, jo. Povolíme. Šup, vyhážeme šroubky. Druhá strana. Ten silikon je snad všude. Někdo se činil s tím silikonem. Teď by bylo dobré si to položit, akorát. Jde o to, že by z toho tekl bordel.
Takže já si tady vezmu třeba skladivo. Položíme to na něj. Teď je potřeba tady otevřít ty boky, no, což někdy bývá trošičku problém. Mám tady na takový special kladívko. Snad to půjde. Kvalita. No, to šlo. Ještě teda tuto stranu. A to teda drží dobře. A few moments later. Se vyřešilo samo. Tak tato strana teda moc nejde popravdě. Kladivo proti kladivu je optimální věc. Řeknu proč. Děláte kladivo proti kladivu, tak vám se uštípne kus. Tady odletí. Mám to teďka vyzkoušený čerstvě z Prievidzi. Vytahoval jsem tam dveře nabořený auto na závodech a uletěla střepina a takhle mi tady rozsekla nohu, takže vřele doporučuji kladivo proti kladivu. Moc to teda nejde. Dobře, už vím, proč to nejde. To byla asi ona. No, moc spíchám, no. Tak. A zavařený střed máme venku. Krásný zavařenec. 3,45 poměr. Takže teďka přehodíme vložku. Což znamená... Tady mám open vložku. A zase jenom přehodí. A měla by makat, no, tak uvidíme. Jo, točí se to proti sobě. Takže tak. Teď je na řadě sundání toho ozubeného kola. Tohodle kola. Ale ještě předtím všichni ohýbají tohle. Ohýbají prostě, aby to vytáhli. Je to blbost. Jo, je to blbost. Dá se to vytáhnout tohle přes to úplně jednoduchým způsobem. A to tím, že uvedete si to takhle klidně na bok. Jo, nějak ať to prostě nerozprasíte. Jo, je to trošku prasárna, ale furt lepší je tady tohle větší prasárna, jak to zvohnout. Jo, je to sundaný. Toto je kvůli tomu, aby to měřilo otáčky zadních kol, takže to vám ukazuje rychlost. Tady ten plíšek, takže ten jako je dobrý nezničit. A teďka už máme vlastně volný to ozubení. Vezmu si zase rázovku, jestli to půjde, už mám docela vybitou, ale třeba to půjde. Tam je nějaká 15-16 nebo něco takového. Zkusíme tady tento. Jo, to je on. A rázovku máme zde. A teď si vezmete šroub, který je podobný tady tomu. Takže to by měly být ony. Dáte si takhle, já si je většinou dávám do kříže. Není to úplně přesně do kříže, ale je to tak nějak akorát. Toto je lepší dělat ručně, kdyby náhodou. Tak ať si tam nezničíte závity. Tak a teďka se vezmu do ruky. Šup. Povolíme. No. Kolo máme dole ozubený.
A je to vyřešené. Důležité je hlavně, aby toto bylo čistý. Za prvé by to nebylo rovný a ten diferák by se mohl přidírat nebo různě přidrhávat. Takže toto je potřeba mít čistý. Ten šroub si tam nasadím. A nebo taky ne. Teď jde o to, aby tam šel hlavně rovný ten šroub, jo. Takže dívat se, jestli je to rovně. Což vypadá, že asi mám. Teď si to tady srovnám a postupně gumovou palíčkou teda, jo. Gumovou palíčkou to dostanu postupně do místa, kde to potřebuju. No, teďka vezmeme šrouby. Nahážem tam šrouby. Přitáhneme mírně, aby jsme to nevzali přes závit. No, vezmeme rázavku. No. A open vložku máme vlastně nachystanou. No, je to přehozený. Všude je to pěkně dotažený. Takže můžeme jít de facto zpátky do diferáku. Ale ještě jedna věc je tento kroužek. Dáte ho tam. A nejlépe mírným poklepem takhle za tuto hranku. Jo, hlavně, aby to bylo rovný, aby to bylo dosazený. Dosazený tady vlastně zároveň tému. Jo, takže to mám. Teď si podáme tohle. Ještě si to takhle položím bokem. Dáme vazelínku. Jsem zde, jo, hledal jsem ji tak trošku. Máme vazelinu. Trošku namažen ty ložiska. No vlastně jinak to plave v oleji, takže to je jenom tak decentně, aby se točili pěkně. Musí to tam sednout pěkně na místo. Je to nějaké sopel ze silikonu, hovada. No a teď to tam musíme nasadit zpátky tak, jak to tam bylo. Takže dáme 1, 2, 3, šup, 4, ne 3. Tak, teď ty unašiče. Samozřejmě se musí podívat, aby byly stejný. Což vypadá, že jsou v dost lepším stavu než tam ty. Dobré. A ještě ten druhý zkusíme. No, s cukrem. No, diferenciál se nám pěkně protáčí. Jo, máme opena. Takže, toto bychom měli. Teďka to ještě očistím. Takže si vezmu nějakou hadru. Mám tady takový krásný tričko s oslíkem. I don't do mornings. Tak máme společný oslíku. Takže dáme tam toto, pořádně to zakryjem. Jde mi o to, že aby tam něco nesteklo, ale teďka přijde akce. Vezmeme flexu. Mají takový leštící kotouček. Dobrý den. Nebudu tě asi učit. Ne, dobrý, povídej. To, co to tady bylo za prase? Já nemám co povídat, já ti vezu prácu. To jsou rád.
Blbě, jo? Tak Kolik tady jsem z toho vylil? No úplně zlej. Čistěočkem. Teďka tam zkusím dát teda ten silikoš, ale to tam dám teda toho víc, protože tam je to nadrbaný. Tak ono, i když se ti vymáčkne tam, tak ty kolečka ozubeny si s tím poradijou. Jo, ale nejhorší je to, že právě tím, že tam dáš, se tam dostane ten silikon, tak on to potom z radostí jako přidírá taky, víš, jakože se to třeba neprotáčí, jak má. No, krása. Je rozumný prach. Za 2000, jo, diferák na žlutých stromflexech, který stojí litr. Jako to se oplatí. Takže jako proč ne, jako no. To se oplatí, no. Takže tak, počkej, tady jsem zacítil nějaké bordel. Tady to přitáhneme, máme tam míň. To nezalomím, tady nás trošku. Takový ten mluv. Může se stát, no. Ale zatím se to někdy nestalo. No, ještě toto. Chod, jo. To je jako Neťuká nic. nic, to je... Na to, že je to starý krám, tak je to super úplně. No tak má jenom 20 let, no. No. Jako jedinej diferák, který si budu řešit na lak, tak bude ten Smart za 15. Ten bude jak z výroby, protože to nechám opískovat, nechám to úplně kompletně celý.